Ahoj. My vás zdravíme z Bělského zámku a máme dneska pro vás takovou informaci. Město instalovalo v Bělé letos dva stromečky. Jeden na náměstí, Větítko, a ten i ozdobilo, ale ten druhý, ten je na Horce. Ten je na Horce. A ten není ozdobený. A my jsme vás chtěli poprosit, kdo byste měl chuť a čas, že byste tam nějaké ty ozdobičky třeba donesli. Máme pro vás i pár tipů na výrobu vánočních ozdobiček, většinou tedy z přírodnin, a tak se na to podíváme. My tady jsme udělali takový improvizovaný klubíkový stromeček z pletiva, samozřejmě proto, aby jsme vám ukázali, jak ty vánoční ozdobičky můžou vypadat. Tak Jitko, začni třeba nějakou tou tvojí ozdobičkou. Tak já jsem si pro vás připravila ozdobičky, který materiál vlastně můžeme najít v lese. A nebo doma určitě využít, tam spoustu taky máte věcí. Mm-hmm. Tak určitě šišek, takovéhle ozdobičky, takovéhle hvězdu. Šišky najdete v lese ještě teď. Určitě bych doporučovala je dát na plech usušit na kamna, oni se vám takhle krásně otevřou. No, pak jdou i líp lepit, že? Pak jdou i líp lepit, samozřejmě, když jsou suší. Určitě. Tady máme různý andělíčky, ke kterým potřebujeme opět šišku, velký korálek, provázek. Myslím, že to a taky. Ta hvězdička, ta je z čeho? A ta hvězdička, to jsem si chtěla pro vás připravit, říct, že určitě v zimě je důležité jíst hodně vitaminů. Mm-hmm. A proto třeba i z pomerančů a mandarinek se dá využít vlastně ta jejich kůra. Takže takhle si vykrojíte, maminka určitě doma má vykrajovatka na vánoční cukroví, mm-hmm, a také si můžete z nich vykrojit takovéhle hvězdičky, nebo klidně i různý tvary, může být všechno možné. Já jsem dělala takovýhle šnečky vlastně z kůry, kde jsou posunutý dozadu, mm-hmm, to nevadí, a vykrajovala jsem i trojúhelníčky, ze kterých jsem potom teda dělala tenhle ten řetěz, na který se můžete podívat. Ten je teda částečně z makoviček, z kůry, z grepu, ty jsou pěkně takhle zelené, ty kousky kůry, a potom šípek jsem volila. Na ten druhý řetěz jsem potom použila popcorn, ten taky snadno doma uděláte, a vlastně k tomu teda taky šípek. Ten třetí řetěz, ten je zase z buráků. To taky určitě doma máte a pouze jehlou propíchnete, navlíknete a dají se dozdobit šípkem nebo jeřabinou nebo čímkoliv. Tak. No, tak ještě máš nějakou ozdobičku. Já určitě ještě tady ozdobička část ořechu a určitě maminka bude mít doma nějakou krajku a nebo i z látky, vlastně z nějakého plátínka dá se taky udělat. Jituš, mohla bys nám to i trošku jakoby ukázat, určitě, aby děti věděly třeba takovouhle ozdobičku, opravdu krásnou bych ani nevěděla, jak mám udělat. No, dobře, určitě ukážeme. Chci teda upozornit, že na všechno, na tyhle ty i strašidýlka, různý andělíčky, postavičky, je teda potřeba tavná pistole. Bohužel lepidlem to úplně nedrží a my chceme, aby nám to na tom stromečku co nejdýl vydrželo, samozřejmě. Mm-hmm. Tak já jsem si tady pro vás teda připravila, takhle máme krajku, libovolnou délku si ustřihneme, jak budeme potřebovat, třeba si zkusíme i víckrát. Tak pak tomu budeme potřebovat jehličku a určitě nit. Jehličkou první můžeme nit. Určitě zauzlujeme, uděláme uzlík na konci. Aby se to nepovedlo včera. Ano, aby se mi to nepovedlo provlíknout celé. Tak a teď jednoduše píchneme jehličku na druhou stranu a zase o kus dál zpátky. A takhle zase na jednu stranu a na druhou stranu. Takhle pokračujeme až do konce. A vlastně se tvoří to nařasení. A tvoří se to nařasení. Správně. Tak. Je to jedno libovolně, jak chcete od sebe taky, jak se vám to bude líbit a hodit. Nemusíte to mít nějak vyměřený, jak tu jehličku píchat od sebe daleko. Vypíchneme. Tak, jehličku protáhneme. Tak. Je pozor na ten konec, aby jsme ho nevytáhli a
Takhle vytáhneme. Tak, máme to také nařasený a teď už nám stačí jenom to takto zavázat. Nemusíte a už máme krásné kolečko. Tak, už máme krásné kolečko a nemusíte úplně utahovat, stačí, stačí takto, aby nám tam trošku otvor zbyl. Tak, zauzlíkujeme. Tam se možná může nechat to očko na zavěšení rovnou? Určitě nebo... může se nechat, můžete nechat jako na zavěšení očko, anebo potom určitě si tam můžete přilepit jakoukoliv vlastně stužku, nějakou krásnou zdobenou nebo šňůrku. Tak, dále budeme potřebovat oříšky, takhle vyloupané, takhle z půlky. Z kořápky. Z kořápky oříšku, ano. A teď už přijde na řadu ta tavka. Teď už přijde na řadu, bohužel ta tavná pistole. Tady si namažeme tou tavnou. Ano. Tak. A přitavíme. Přitavíme. A z druhé strany. To samé. Určitě z druhé strany to samé. No a tak. Takhle by nám měl být krásně. Určitě oříšky můžete nabarvit, můžete různě dozdobit, nebo nechat jen tak. Jako ty si tady vlastně namalovala sněhovou vločku. Sněhovou vločku, přesně. Krásný. A tenhle ten princip tohohle řasení vlastně můžete potom použít určitě na ty šištičky, na různý strašidílka, kterou taky takhle vlastně přilepíme tavnou pistolí a můžete různě vrstvit. Korálek na to vlastně potom jako taky. Lavička. Ano, určitě, jo. určitě udělat korálek, velký korálek. A určitě... a nebo tady jak máš makovičku. Nebo makovička, to je výborný nápad a určitě si tam dozdobte i nějaký obličejček. Tak jo, tak já bych ještě možná představila jednu ozdobu, což je tenhle ten stromeček, který, pokud byste nevěděli, jak na to, tak najdete v našem videu klubíkovém výrobu takovéhleho stromečku, který se potom následně dá i zavěsit právě jako ozdoba na stromeček a nebo na okno, takže tu výrobu si můžete najít na tom videu, jak říkám, jo? Na to se potom jenom navěsí teda korálek. Tak. Tak co, Jitko, ještě něco by si ráda představila našim divákům? Určitě nezapomeňte hodně barvy. Řekla bych, že opravdu tak obarvené šištičky. Můžete použít určitě tempery, vodovky, myslím, že by taky šly. Různý barevný stužky, provázky. No, určitě. Různě, ať je to veselý. Nebo takhle kornoutek. A nebo takhle kornoutek. To je úplně jednoduchý, prostě uděláte si kytičku, buď takhle z větví, nebo z čeho máte co doma, ty šípky. Tady a pak se to obalí, buď to do papíru, pak se to přesně, buď se to, a pak se to jednoduše obalí. No. Tak jo, takže my vám moc děkujeme za pozornost a těšíme se, že se půjdeme podívat na horku a uvidíme tam od vás vyrobené krásné ozdoby. Správně, těšíme se. Mějte se moc hezky a krásný advent a krásné vánoční svátky vám přejeme.